Vítejte u sledování dalšího dílu kadeřnické show Ostříháno. I dnes na nás čeká jedna totální proměna náhodně vybraného člověka z ulice. A který z našich kadeřníků ji bude mít na starosti? Jmenuji se Iveta Suchardová, je mi 50 let. Nejlepší koníček je moje kadeřnictví, můj salon a prostě vlasy. Moje práce je kůň. Ahoj, jmenuji se Jana Štake, je mi 35 let. Kadeřnici dělám už 15 let. Senda musí být, i kdyby na chleba nebylo. Jmenuji se Michal Hemala, je mi 21 let. Kadeřníka dělám zhruba 3 roky. Žít naplno. Jmenuji se Lenka Stankovičová, je mi 27 let. Moje práce je mým koníčkem úplně největším, mám v podstatě na první místě. Mé nůžky jedou vždy na 100%. Jsem vyučená kadeřnice, absolvovala jsem x soutěží, potom vlastně jsem byla na mateřské, takže postupně jsem takhle chodila do kadeřnictví a pak jsem si teda v 35 tady založila svoje podnikání. Do pořadu mě přihlásil kamarád a jenom mi to tak sdělil, že mě přihlásil na tu soutěž, na vaši Ostříháno. Iveto, co říkáte na své kolegy kadeřníky? Myslím si, že určitě jsme si sedli, ale každý chce určitě nějak vyniknout, aby prostě byl ten nejlepší. A jak se na dnešek těší soupeři? Po včerejšku celkem unavená, ale jakože těším se. Na dnešní proměnu se těším teda hodně, protože to bude u Ivety. A na to se těším hodně. Jsem zvědavá, jaký má salon. Myslím si, že to má jako vlastní salon. Že to je její takovej, jaký miminko. Tady už je zmiňované miminko, Ivetin vlasový ateliér v brněnské čtvrti zvané Komín. Dobrý den, vítám vás v mém salonu. Tady vám představuji Šivu, to je moje ochránkyně. Vám představuji královské křeslo, kde se tvoří a dělají se ty proměny. Jelikož mi říkala, že pracuje sama Iveta, tak její salon si představuju spíš něco menšího a hodně takovýho mystickýho, že tam budou víly, že to tam bude taková jako pohodlný gauč, nějaká váza. Tady masíru, tady prostě umývám, tady prostě čistím ty čakry, hlavní korunní čakru čistím tady. Nejsem čarodka, ale prostě zabývám se tím, ano, že zákaznice přijde a odejde a odletí trošku. Pro Ivetu by se mi hodila na proměnu nějaká živá ženská, něco, aby se mohla prostě vyřádit. Tady mám barvy a tady si můžu vybrat, co chci. Co chci, jakou barvu, co udělám, jak si to namyslím a jak ta žena bude krásná. Někoho odvážnějšího, kdo se nebude bát, trošku větší extravagance. Koho Ivetě soupeři vyberou pro dnešní proměnu, to se teprve uvidí. Zatím má na křesle jenom kamarádku. Iko, jim tě nešlo ty i hal, ujel kalsony. Vážně? Víš, co jsem ti říkala? Že jsi dneska jednička. Iveta je úplně bezvadná, umí super proměny, takže jste udělali velký terno, že jste ji vzali. Takže já udělám maximum pro to, abych jí pomohla s tou proměnou, naličím paní úplně nejkrásněji, jak dovedu. Tak, teď se připravíme hezky, vyčistíme. Musím být ani chloupek. Mimochodem, Iveto, jsou lepší kadeřníci muži nebo ženy? Myslím si, že chlap. Vlastně v podstatě jako, že ti chlapi to mají jednodušší. Strašně, protože ta zákaznice... chlap. Nůžky. S těma nůžkama budu pracovat. Zubatý. Chlap kadeřník se dívá na tu zákaznici, aby se mu líbila jako ženská. Kartáče. S těma budu natahovat a foukat. A já myslím, že jsem připravená. Iveta je připravená. Je tedy nejvyšší čas, aby se ukázali její soupeři. To je cesta. Nazdar, jak to jde. Mám žabina v komíně. V komíně. No, důležité, že nejsme na komíně. To je to nejdůležité. A jsou tady. Tady se chystá nějaký přípitek. Ahoj. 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 To máš hezky. Ahoj. Nádherně, kde máš dáreček. Děkuji. Ahoj, Míšo. Máš rožičko? Je. Ahoj. Čau. No to je lásky. Děkuji. Tak na tvoje, na tebe, na dnešní tvůj den. Děkuji moc. Nadíte mě ženu, která bude chtít totální změnu. Ano, prosím. Pokusím, dobře. Pokusím. My jdeme na to. Jdeme na to. Ano. Ahoj. Ahoj.
Kdo bude objektem dnešní proměny, to uvidíme už za chviličku. Vlasová kontrola pořadu Ostříháno vyráží. Musíš oslovit hezkým příjemným hláskem. No, nechcete si od nás nechat udělat proměnu vlasů? Já jsem si proměnu vlasů. Dobrý, tak jo. Je to velká škoda teda. Mějte se na své. Dobrý den, můžeme vás vyrušit. Nechcete si udělat proměnu z vlasů, líčení? My vám uděláme nový vlasy od barvy, od melíru, co budete chtít, líčení. Ne, protože mám, podívejte se, kolik dětí. Takže s váma nehneme. Děkujeme. Doufám, že mě nepřinesou kudu na tou paní. Nechtěla byste proměnit svůj styl, vlasy, líčení? Ne, bo já spěchám totiž hrozně. Všichni spěcháte dneska. Dobrý den, vlasová kontrola. Chci se vás zeptat, jestli byste nešla dneska do pořadu, který natáčíme Ostříháno a změníme vám image. Uděláme vám nový vlasy, nový líčení a budete to mít zadarmo, akorát nám věnujete 4 hodinky a jsme v lásky. Bohužel, dneska nemám čas a ze svou kadeřnici jsem moc spokojená, je to moje kamarádka. Dobrý, fajn. Nevím, že to tam. Soupeři zatím nikoho nemají. Iveta má čas připravit drobné pohoštění. Přála bych si, aby byla to žena mladá, abych měla vizualizaci úplně proměny, celé proměny. Tady jsem tak nervózní. Já to nedám. Pokusím se. Tak snad teď už to vyjde. Vlasová kontrola, jsme z pořadu Ostříháno, natáčíme tady proměny. Nechcete se nechat od nás proměnit, uděláme vám nový vlasy, nový make-up, akorát nám věnujete své vlásky a 4 hodiny času. Budete mít jaký barvu, střih, změnu, prostě kompletně proměna, image. Něco, v čem se budete cítit dobře, nebude to nic proti vaší vůli. Nemusíte se bát, nebude vás stříhat na Ježka. Dobře. Jo, tak jestli nám dneska věnujete 4 hodiny svého času. Jo, dobře. Jo, tak jsme domluveni. Skvěle, tak to nás těší. A jak se jmenujete? Dana Krejčková. Co jste měla dneska v plánu? Přítelem jsme si chtěli zajít na přehradu. A myslíte, že přítel bude nadšen? No, uvidíme. Tak snad ano. Co čekáte od té proměny? Bojíte se toho? No a jo. A jo, nemusíte se bát. A co nám dneska dovolíte? No, zkrátit, ale ne zase úplně moc. Tak jo, tak jdeme na to. Tak pojďte. Tak tohle je paní Dana před proměnou. Co na ní říká náš odborník Michal Zapomněl? Dana je parádní materiál a proměnu si zaslouží. Jemňonká ofinka a culík opravdu neukáží potenciál, který v sobě naše proměňovaná má. Vidím to na tmavší barvu a radikálnější zkrácení. Tak, Ivetko, neváhej, nůžky do ruky a s chutí do toho. A teď je čas zjistit, co na paní Danu řekne kadeřnice dne Iveta. Já jsem Iveta Suchardová, těší mě. Já jsem Dana Krajíčková. Těší mě. A jsem hrozně zvědavá, jak to dopadne. Tak se připrav. Čas ti začíná právě teď. Super. Řekněte mi představu, co vy byste chtěla, co můžu dělat, jestli si můžu rozjet, jestli můžu vystříhat. No, to asi ne. Tak já nevím, nějaký polodlouhý, ano. Tak nějak do obliče třeba, jestli se stříhat. Chcete být sportovnější, nosíte hodně sportovní věci? Docela i jo. Takže bych tam dala šmrnc rošťáctví trošku. Je, no tak. Já si myslím, že jí udělá i veď něco výrazného, jakože ona je taková hodně jakoby extravagantní. Mm-hmm. A myslím si, že se toho nebojí. No nevím ti, jestli ta paní povolí, jak ustřihnout tu délku, víš, že Iveta jakoby tak, ta už se vidí prostě v mikádu, jo, a prostě v patce, v ofině. Ano, přesně udělat, tak, no. Ale ta paní jako, víš co. A toto kdyby jsme dali pryč, toto bych já vám udělala takhle kratší a toto delší, vy jste byla úžasně omlazená, úžasně.
vlasy rostou. Uvědomte si, že toto je zážitek. To je pravda. Já si myslím, že je nějaký světlej poruch nebo něco takového do toho, že to nějak prosvětlí. Jo. Jak to dopadne, to teprve uvidíme. Každopádně Iveta se odvážně vrhá na věc, jak se cítí paní Dana. Já se těším na změnu. Chci, aby Dana byla spokojená. Bude to mít docela dobrý, jsem zvědavá na výsledek. Jsem zvědavá, jak to pojme tady celou tady tohle pro mě. Teď jsem si ostříhala vlásky tak, jak si představuji. Teď zvolila jsem čokoládovou barvu, protože má krásné oči, aby vynikly oči. Tak co? Kolik jí uběhlo už? No skoro 3/4 hodiny. To tak. Není mrknout, ne? Určitě. Ivetko! Ano? Ty úžasný. Pořádná změna. Paráda. Je pravda, že jsem od Ivety čekala přesně to, co udělala, ale nečekala jsem, že ta zákaznice nebo ta paní to dovolí. Teda ti řeknu. Chtěla jsem to. No. Ale má na to postavu, tak jsem si říkala, cepaž, musím ho přesvědčit. A byla trošičku jakože v rozpacích, ale pak řekla jo. Myslím si, že to je Ivetou, že to paní prostě povolila tu změnu, že ona jí prostě ukázala ten náboj, co má v sobě a řekla jí, tak to prostě bude. Ivetko, splnila si mé očekávání. Je to naprosto úžasný. Super koncept. Čekala jsem úplně přesně, že tohle udělá. Myslela jsem si, že paní udělá podstřih. My ti to dám trošku zkoušku. Ano, jdeme se porozvítnout. Děkujem. Tak pracuj hezky. Ano, papa. Ale dívej se, jak tady mám všude takový ty šutry a tady tohle stojí. Mně to přijde úplně typický jako pro Ivet. Já jsem si to takhle úplně představovala. Úplně moc se mi tak mě hodí. Že to je? Mně se líbí tato nejvíc. Jo, to jsem si všimla, když jsme přišli. Ne, tamhle to vypadá dobře, no, ta červená, ta vypadá úplně fajn. Salon je přesně tak, vypadá, jak vypadá Iveta, nebo jak se chová Iveta, jak se tváří Iveta. Prostě je to její vizitka. Hala, co je tohle za křeslo? Počkej, hala, tady je start. Ježiš, tak to co? Masíruje aj nohy. Nekeci. Fakt, je to úplně mačká nohy. Bečko. Doporučuji vyzkoušet všem. Je. Yeah. Vyplatím, já tak porodím. Na to nejdu. Paní Ivety, salon se mi líbí moc, protože jsem přesně něco takového od ní očekávala. Vůbec mi to nepřekvapilo. Takhle jsem si ho představovala v podstatě. Takový hodně mystický, ale k paní Ivetě se to úplně hodí. Já myslím si, že i k těm klientům, co má. Jak se ti to líbí? No jako nečekala jsem tu paní, že nechce jako takovou změnu. A... To je ale úplně... Si. To je přesně, ale čarová. To, co jsem čekala. A já bych ji taky přesně. Do toho přijmula. Ona to potřebovala jak hrom. Iveta nám neřekla, jaký má dál postup. Nevím, jaká bude barva. Vůbec nevím, co dál od toho mám očekávat, protože ten střih je úplně maximální. Ale se střihem mě úplně uspokojila. Jako. Ze salonem to podvolení je jako super. To jsem nečekala, že fakt přemluví. No, já taky ne. Vůbec. Na to, jak byla striktní, jakože nic. Tak se že to jako dálku ne, teda. Jo. A nakonec se skončí na mikádu. A já si myslím, že to hodně omladí. Jako, že bude vypadat daleko líp. Vypadá to úžasně. Jako, čekal jsem, že zase to nebude taková velká změna. Já jsem zvědavá teda, co udělá s barvou. Myslím si, že barvu Iveta zvolí nějakou do hněda. I mistr kadeřník se někdy utne. V 30-leté praxi zjistím, že mám totální mínus, že jsem se nevzala ani rukavice. No, když jsme se byli podívat, tak Iveta měla 3/4 hodiny za sebou a myslím si, že ten střih zvládla velice rychle. A teď právě jdeme do nebes. Soupeři se zatím vrhají na hrátky s ohněm. Co se tu dnes děje? Nalíčení. To je moje vizážistka. Představte se. Dana Krajíčková. Já jsem hostička. Pokusím krásně nalíčit. Jo? Takže. Iveta práci stíhá úplně perfektně.
je dost rychlá, takže čas zvládá suprově, takže podle mě nebude mít problém s oblíkáním, s líčením a takhle. Rozvrhla si to moc dobře. Vybrala jsem vám barvičky, protože máte modrý krásný oči, takže bychom to dali trošku do fialova hladili. Souhlasíte? Uh-huh. Líčíte se? Velice málo. Make-up je výborná věc, protože make-up je vlastně navíc ještě ochrana vaší pleti před vnějšími vlivy, před počasím. Rozhodně to má úplně skvělé, jako dovědět, že fakt má praxi. No ale měli bychom ji jít zkontrolovat, ne? Kolik tam, kolik má času? No hodinu. Už no, tak to bychom měli jít na kontrolu, ne? Tak jdem na kontrolu. Jivi, jdem se na to podívat. Jdem tě obrknout, tak si na to. Už jsme tě dlouho neviděli, máš kolik? Dvě hodinky za sebou, hodinku před sebou. Ano, ne? Ano. Vidíš to, ukáž. Skvětně si sondujte ten čepel. Ukáž. Proč jsi mě dělala tu barvu? Ano, celistvá, protože... To vypadá dobře. Protože děcka nepovolila mě světlý pramen nic. Nic? Ne, takovej radikální střih a žádný světlý pramen? Ano, přesně tak. Já bych jí dala něco v tom odstínu, který má, akorát, aby se to prostě lesklo, aby to mělo šmrnc, aby to mělo nádech do nějaký hořký čokolády. Co, to bude vypadat pěkně. A tak vlastně, myslím, že bude to dobrý. No, takový přírodní, takový příjemný. To má energii. A už jste se dělala. Těším se na to, až se na sebe podívám. Typoval bych Ivetu na to, že to nějak oživí ještě, že tam dá nějaký ty pramínky, že to třeba nějak prosvětlí ty konce nebo tak, zase něco takového. Tak my vás necháme pracovat ještě. Hodinku, ne celou, bez 3 minuty. Takže nestresuj a my se zase jdeme odsunout. My se jdeme zase počerstvit. Papaju. Tak myslíte, že není škoda, že tam není žádný stín? Jakoby já bych tam měl něco navíc, jako, že... Čekal jsem, že paní přemluví. No, je to škoda, když už tomu střihu tak jako se dala. Podpořit to ještě, že? Že když už dala prostě tomu střihu prostě takový razantní tvar, tady spodek maty cípy, víš? Přesně tak. No. Takhle dolů, tak tady zase prostě nějaký takovej proužek, jako. Myslím si, že by to určitě potrhlo, to vystěnování, ale zase na druhou stranu, když už ta paní Dana šla do takové změny s tím střihem, by mohla stačit tady ta celistvá barva. A já si myslím, že ona, ta paní, potřebuje jakoby celkově rozzářit. Jakože furt schovaná i když. Přesně, za tou tmavostí těch vlastně. No. Tak jako musíme se nechat překvapit, jak má ještě, že jo, 40 minut, tak... 40 minut? 40 minut. No, ale s tou barvou už nic neudělá. Já si myslím, že Iveta svůj časový limit zvládla perfektně a hlavně díky tomu, že si ty vlasy prvně ostříhala. To bylo prostě základ, který pomohl k tomu, aby si trošičku nahnala čas a mohla se potom věnovat těm detailům, co jí hodně pomohlo. Tak, Dani. Doděláno. Co řekáš? Paráda. Omlouvala se určitě, jo. A ten popcorn je fakt dobrý, jako. Taky. Ty tyčinky jsou dobrý. Jo, kot na lidi. Tak jsme hotoví. No nevidíte to? 2,42. No tak ty jsi dobrá teda normálně. Věděla jsem, že prostě to zvládne dřív než za ty 3 hodiny, protože je energická, živá, prostě má to v malíku. Ten čas jako pro ňu, že to není žádná zábrana, že prostě jede. Rozjede se a jede. To je hustý. Za taky takovou krátkou dobu a úplně hotová je. Ukaž nám jí. Chce to jí vidět? Ano, jo, prosím. Určitě? Prosím. Ještě tady máte. Hodnotím na výbornou. Je teda pravda, že já bych do těch špic, co měla vepředu, dala trošičku světlejší proužek, nějaký lehký zvýraznění, že ta hnědá byla prostě dost přísná. Až jdeme se podívat. No tak krásné. Vlastně příjemný. A ličení vypadá moc pěkně. Úplně úžasná, elegantní. Pro mě se mi líbila paní Dana. Vypadala pěkně elegantně. Co se týče vlasů, nalíčení i oblečení. Hladilo to k sobě všechno. Elegantní. Ten odstínkový koukání vypadá dobře.
Dnešní proměna podle mě dopadla velice dobře, i když jsem od Ivety očekávala větší od vás. Ten šmrnc, tak si myslela, že tam dá, nedala to tam a myslím si, že udělala velice dobře, protože by se paní v tom necítila. Super. Já tady mám svého přítele. Uvidíme, co na to řekne. Špica. Tak co? Líbí. No líbí. Jsi jiná prostě. Nemáš vlasy, jsi mladší. Tleskám a s kolegiálním povděkem kvituji tuto proměnu. Tmavší barva Daně ladí a příjemně její imidž omlazuje. Účes má dynamiku a v přední části je vhodně delší. Celkově bych snad jen doporučil větší preciznost střihu, dokonalejší finální styling a lehce měkčí kontury v zadní i přední části. Zkrátka, šlo by to určitě dotáhnout k dokonalosti a to bych bral jako výzvu. Jak je se svojí proměnou spokojená paní Dana? Jsem ráda, že mě Iveta přemluvila, protože se v tom opravdu cítím dobře. Mám svoji kadeřnici, ale určitě jsem ráda přijdu za Ivetou. S přítelem jsme se domlouvali, že bychom si zašli na nějakou dobrou večeři, protože určitě se to hodí. S proměnou jsem spokojená, protože jsem to tak chtěla a divím se, že jsem neudělala melír nebo prostě nějaký barvy. Jsem udělala přírodní. No, to se divím. Já jsem se dneska přesvědčila, že opravdu mám talent, že přesvědčím tu klientku, že uklidním a že ho přesvědčím. Přesvědčování to i ve tě jde. Teď je ale čas na závěrečné hodnocení. Dnešní proměna byla perfektní, svižná a kreativní a proto dávám za dnešní proměnu Ivetě 5 hvězdiček. Dnešní proměna u Ivety se mi velice líbila a hodnotím ji velmi pozitivně a proto za dnešní proměnu Ivetě dávám 5 hvězdiček. Dnešní proměna u Ivety se mi velice líbila. Nejvíc oceňuji ten střih z dlouhých vlasů Mikado, super. A proto za dnešní proměnu Ivetě dávám 5 hvězdiček. 15 hvězdiček, tedy maximum. To je poprvé v naší soutěži. Iveto, moc gratulujeme. Děkujeme za dnešní pohoštění, za dnešní den. Bylo to skvělý. Super. Ne skvělý, úžasný, perfektní, moc se ti to povedlo, já jsem s tebe nadšená. Děkuji. Cítili jsme se tady dneska fakt dobře. A zajímalo by mě, ke komu ty jdem? No přece ke mně. No, já jsem na hoštění. Tak čau. Tak jo, tak čau. Ahoj. Čau. Takže zítra se uvidíme u Jany. Chcete vědět, jak se jí podaří proměnit náhodně vybraného člověka z ulice? Dívejte se i zítra na brněnské Ostříháno.